Tak ahoj, vítejte u našeho pilotního videa a dneska jsme tady s Pejnem Bacher. a s Bacherem. Robert. Ne, teď ne. Dominik. No. A dneska vlastně Já nekouzím, naší vole. Challenge Challenge. O co v této hře jde? Jde o to, že si musíte vybrat jednu z fasolek a ohádnout, jaká je to příchuť. Za každou správně ohádnout příchuť dostanete bod. Kdo na konci rozumí nejvíc bodů, vyhraje. Naši za pědlo, Coca-Cola. No pivo. No, tak já bych bez toho šel bez dlouhých okouš na to. Nejstarší má přednost, poslepu. Jo, počkej. A ukaž na to, ukaž na to. To nesmíš vidět. Jdi do piče s tou cigaretou. Tak co to je? Musíš to ukáznout. Co to je? Co to je? Ti tam navoním. Víš co to je? A co? No. Ty piče, já si vám podvádět. Kažený vajíčko! No, co by to bylo? Ty co sežral? Jo! To jsem to otevřel, abych tady větrou. On to sežral, to je kurva. Ty vole. A Dominik, rodiče, nekoukat. A do piče! Já se napiju radši. A ukaž nám to? Ale do piče. Já vím, co to je. Co? Moje 16. řádu pro psy. Chytrý kluk. Ano. Ty piče. To se může vypnout nebo s Jo, ale musíš nám uhádnout, co to je. Já to uhád. Počítej si body, máš. Počkej, Ale nesmíš na to koukat. A žary to já to tak můžu zkusit. To teplý, ty vole. Zajímavá příchuť, že? Děláš si píču ze mě. Zajímavá příchuť. Jsi ze mě co to vůbec snět? Když jde papír, vole. Se jde všechno, ty píčo. Zkus to říct. Co ti to připomíná? Jak si strká pravidka do nosy. Co ti to připomíná? Někdo takový nesnádí celkem. No ty pičo. Never má to triko v tom, Já mám. to došlo až teď, že to ještě to máš. Bylo to easy. Co bylo? Buď tutti frutti. Fuj, on má ponožky. Samé ponožky. Kdo začíná? Teď zase já. Nekoukat, Ty pič. ukázat. Jen to ukáž. A dej to do huby, dej to do huby. Můžu otevřít oči? Tak já padě mrtvé ty oči. A hlavně nic to je. No ty jo, ne? Tak co má? Já nevím ani. Dej na mě. Chutá tak Bacher, vole. Pampers. Co ale dobrý kapecky. Ale jako jak hrdý, někdy to je opravdu Ty vole, on vydrží vejce a pemprsky vyplivná. To je divný, co? No a Dominiku, zavři oči. Očička zavří ten. Zavři oči. Tak, doktore Pejne, tak co víš. Ukáž. Paní Kužuma. Já to nevidím. No mě taky. Já to nechci do Jo, dej. Šup do toho. Dej. On bude mít dobrý, vole. Já možná vím, co to je. Větky. Co to je? Ponožky. Co to je? Ponožky. Jo? Ponožky, no, hurá. Roberte. Ty jsi z toho moc nedal. Takže mám jenom jeden bod, jo? Jak jsi to kurva mohl sežrat a máš pravdu, to je nesláví. Jak to mohl dát do huby, sežrat? Můžeš to dát do huby. Já. Bakre, ty nevíš, co to je, prostě to. Ty jsi to Ale už to blitky, vole. Panu Robertovi zřejmě tato příchuť chutná, jak Blitky. neobvykle. Blitky, Ale Takže nesmí jo. to říct, on to musí na to přijít sám, jak mu dáváš bod zadarmo. Hej. Tak chceš mít dosu. Jo, dej si to tak v pohodě. No. Co to je? Mě to chutná jako zelenina. Tak možná to ten... Začíná to na L. No, Karma, kámo. dobrý, špatný. Dobrý. Buď Je to dobrý? Buď stráva nebo limetka. Ne, Limetka. to není ono. To je není limetka. ono. Ne, to není ono. Čekni si. Kurva. Co to je ten? Jdi blíž. Chutná to jako. Před těma... Limetka. To není limetka, on si dal tyhle. Ne, on sám tu. Já ani nevím, co jsem měl. Já si pamatuju, světlejší. Tak to je nějaký. Počkej, říkáš, že ti to chutná, jo? No. Chutná to jako hruška. No, jak chce. Pan Robert Vážně máš studíruje obal Nemohl to, čelibínu ale máš hrušku. a zjišťuje, Víš, co je to druhý? že neví. Co? Holub z nosu. A to je hrozný, ale.
Když se sama na furt, Tak pro Roberta to normálka. to víš, to je můj předkrm. Jo, dobrý, no. Tak pozor. Budíš ještě pecka. Nech to taky nějaký panoramatický záběr do píči. Co to má nemůžu. Kubírovat. Já to přečtu. Já mi říkám. Já to nepřečtu, pojď sem ty překladateli. Co pak, pane Dominiku, co pak jste si vylosoval? Ty dvě modrý to byly. Hoši, pojďte, já půjdu taky jednu na slepu. Zubní pasta nebo ty, Zubní ty pasta. borůvky, Robert, zubní pasta jaký nebo bod? borůvky. Zubní pastu. Dominiku, prosím zubní pastu nebo borůvky. Kurva, já vím, co to je do píči. Jak jsi mi dal bod? Hoši, klid do prdele, nebo vás tady rozpustím. Propusek, dobrý. 8 let. Prosím tě, proč? Давай, co začíná. Držte to. Dobrý. Kryšape? Tu, mami. Ještě aha, kde jste to Já se bojím. Ty vole, ono mu to ještě chutná, tak to ne, ty vole. Na sládí. Chcánky, Sládí, já si prdel. Měl? chcánky, ne? Zrádky, ty vole, foj. Chcánky. ty na to nevšel. Je to fakt na sládí bylo. Já jsem myslel, že to byly chcánky. Čo jedno? Dej si to do huby, ty čura. Ale to je dobrý tady to. Oboje jsou dobrý. Začíná být. Co to je? Fuj, tak sladký. Robert, jde do toho kýble. Robert, ne, mám tam pušku, vole. Takže jako... Tak, Cílo, ty jsi si dával zase ven, já jsem ti ne... Aby ti nenabil do optiky, Já to bylo vole. tak, co? To víš, zavíš. Jde do toho kýble. Teď si mít mobitou zapadl. tak to bylo, já mám takový Jako štěstí. polk. Mám to spolu tím pádem, nevíš, máš zubní pastu. No já, takže to, co to bylo? To modrý, jo. No. Já měl bodovky. Já taky, no. Tak prosím, Dominiku. Prosím, prosím. Prosíme, prosíme. Já se napiju, no. Papáme s Dominikem. Ukaž. Oj, oj, To může být. Šup do toho. Hamáme. Drž mu. Úplně. Nebo kokos, teď nevím. Ano, ukazuj, Dominiku. Ne, líny. Kokos nebo sperma. Hoši, můžu? Pelíny. Líny. Kýba. On nechtěl si jednou sám natáčet, ty vole. Dominiku. Hoši. Jo, jo. Stále huby. Šup, šup. To si dej. Já se bojím. Nepojď mě, kamaráde. Co to je? Víš, co to bylo? Vajíčko. Takže dává takový kurevský štěstí, že ještě nevím, to by bylo ten vajíčko. Máš tu vodu. A Plzeň. Já to vždycky dělám před to. A, to už jsem měl, no. Já si prodal. To zase bylo zadky, ne? Ne. Máte Ale fakt po té Plzni to je, vole, úplně nepoznáš. To je proti pořádný pivo, hoší. To je. Ne, jak ta voda, vole. Jo, tak jo. Jak ten gambáč, vole. Nejlepší piv. Co? Nevíš? Nevím. Jdi čtvrtý. Jo. Takže. To si měl nechat, ne? Nedobrý. Oj, to se nežádá, to je moc Já nevím, proč to vyplivne. Můžeš to dát, blbě. Opíčič, má. Co? Tak co je tam kupný? Vajíčka! Jo. Ne. Dej ke mně. Přišel k nám i pan Čmelák. To je tráva, ne? Martin si káknul, vole. No, to mi se do ní kopnul, vole. Trošku se pobyl. Ale ne tam. Jsi skáknul. To bylo. Ty vole, vlejte do toho kýbla. Že to tady někam dávno, ne? Kamaráde. Vole, to si to dál teďka. Nebo mi puš po pruchu a já si dám na záda. Vlejte do toho kýbla, vole. Mně by se to taky nechtělo uklízet, když se tady vyblijete na trávu. Ne, to bylo ne, pojď.
No co to bylo? Jsem chtěl uklízet, vole. To není lemečka, kurva, to je tráva. Hoši, Jak je mě? kdyby tam byla tráva. Metka. Hele, dočasnýho se stává... Ty peho, piči! Fuj, to smrdí jak piča. Co je tohle? Oj ty vole! Co je to černý? Dej si to do huby a drž hubu. Nechtěl bych. Zvratky, vole. To je tu co? No, tak fajn, příště rád, vole. Vedle. To co minule, ne? Předtím. Jo, vedle. Vajíčka? Ne, on má popcorn. Jo. On má popcorn. Vole, ty vole, tady kejsu. Dan is the winner. Tak co vychutnáváš si popcorn? A je máslový nebo karamelový? Máslovej. Jo, tak karamelový byly s tím. Dej si to. Není to vačko. Kousej a dělej. Já Vajíčko už měl. Není to vačko. Papej. Řávky. Jo? Nálepka. Jo, Já se ti po... Já se pomluvu. jo? Můžeš, nejsou to zvratka nic takového. Hoši to tam Víte, co dáte. je zajímavé, že vždycky, když jsem měl tohle, tak jsem si jako první vylosoval psí žrádlo. Zajímavý. Máš štěstí. Máš to hnusný? Pojď. Co to bylo? Nevíš? Teď to pak musíme dezinfikovat. Víš, co to bylo? Smrdová ponožka. Čověče. Máme na rybičku. Měl z ponožku. Dej si pivo a zapij to. Na co to máš? Na rybičky, na tvár. Na vodu. Dominik, jde na to. Týká. Ty vole, to nevím, co to je. Dej si. A jo, to jsou tyhle tmavý hnusy. Šup do toho, Já už vím, co to je, ale tak. Hamu, hamu. Dá se přijít rádo. Jo. Já jsem pejsek, ty vole. Hlavně se vám řeknu. Já jak jsem to příšeřádlo jednou měl, tak to chutnalo jako hovězí maso ze školní jídelny, ty vole. Kyblík. Věrný kyblík pro našeho věrného hosta. Ty vole, vy máte... Nemáš žádnou tohle. Myslíš jako... Zase. Ty vole, Ty vole. má třikrát to samý. Když mám bod třetí to samý, můžu si vylosovat něco jiného. Ne, Jo, já mu, jo. Ale jo. ale jo, jsi zvláštní Už se host. potom mluví. Ty vole se. Jak budu mít zase to, ty vole. Ne. Už nemáš, dej to huby. Šup do toho. Tak jo, asi zvratky. Šup do papulí. Jo, tohle. Ne, tak co to bylo? Holub z nosu. Hezky zelený. Já jsem na něj něco plival. To nevadí, Tak tady je kývl daný. Robert mi vyčistí boty. Ne, ale... Robert mi vyčistí boty, on se na to zvyklý. Pěkně svýma ponožkama. Nejsou zvratky, doufám. Já nevím. Nejsou. Já končím, až budu mít... To takový, jo. Míro. Já končím, až si nedosu pitomý vajíčko. Já jsem skončil. Jsem ani nezačal. Začal, mi to prostě nějak jako nevědělo. Buď je to hnusný nebo hodně sladký. To je jasný. Na tou Plzní to zapiješ a je to jako nic, prostě. Nevím, jestli jsi tam byl, ale omylem jsem to na referátu u pana učitele. Tam dal místo ŠŽ. Co? Pořád to říkal dokola a neříkejte to. Šukám, že ne. Žípek. Je Žípek. to slovo a uprostřed mělo být š, ale já jsem dal ž. A neříkejte to, jestli to víte. Žípek. Ale asi nevím. Asi si dáme na bubony. Hružka. Já tě směl růžka. Já jsem taky řekl hružka. Hruška. Jdeš do toho, Míro? Já si dám bubony. Martin is coming for fucking jelly bean and he's going to eat this fucking jelly To bean. tam na To to. je hezky teplu. What taste will it like? I don't give a shit. I don't give a shit. How is Martin? How it tastes? Já budu mít nějakou dobu si. Jak to chutná, Martinku? Jako zubní pasta. Jo, to je poje, to je dobrá. Pojď čupen do toho. A Au. a dnešní oslavenec Míra. You got fucking lunch, bro. Jo, zavři oči. Ať to máš rádi. Mr. Mira is coming to eat fucking jelly bean. No ty pičo, jdi do piči, ty Strašný čuráme. prdele. Skurvě si najdem za straj. Klidně se Dominiku, co to hodíše. Dobrý. Je to hodně sladký, co? A není to zubní pasta. Šuška?
Což? Já neumím španělsky, ale jaká to byla barva? Modrá. Borůvky, no, borůvky. Míra máš... Nemusíš 20. Já vůbec, co mám čekat. Můžu hoši, nebo kdo je teď? Dan? Míra má jako dnešní oslavené štěstí. No. Hey, I don't give a shit. I don't give a shit. Vylosoval jsem si to automaticky. Let's take it. Let's take it, Dominik. Ty vole, pluješ na mě vykoukovat. Good taste Já mám or... popcorn. Já byl lakar. You fucking clucker. Ja, ty jsi Já mám myslím. popcorn. To ani za 5 nepustím. Hoši. Ty pičo. O, To je dobrý. To je dobrý, že si dej. no, to je pohodu všechno. Je to sladký. Nevím, cítím Plzeň. Takže mě. na piču, no. Už si taky předtím na Plzeň. Možná tak si bral. Mr. Robert is going to eat jelly bean. Let's do it! Gift-writer! Schnell! Ty já to nedám, ty ani na zvracení už teď. Tak Tak můžu uděláme něco jiného. Budeme Schnell. si prostě losovat automaticky, prostě šáhneš. Schnell essen, hami. Ah. Das ist gut. Dělej, schnell jsem. Takhle, budeme si... Žrádlo! Počkej, budeme si... Krištofe, nemělo by to být SE, ne SE. Počkej, my už jsme... Ne, já říkám jako... Zaspíš se, Roberte. Nebo to jde jako... Já říkám rychlý jezení jako... Schnell essen, rychlý jezení Mělo jako... to být... S by to mělo být. No, ne. Schnell S by to mělo být. Ale můžu? Teď už si budeme vybrat to, co jsme ještě neměli, protože Ne, já jsme už to vybrali nejdu. všechno. Já nevím, Já už jsem co to všechno. já nevím, Ale co to to nejsi taky dělám. nebudu. No tak ono podle toho, co říkáš, jako můžeš víc Schnell S jako počkej, jest to rychle, ještě nebo neměli, to Schnell bylo- essen jako rychlý jezení. A tohle. A ještě tohle. A to je vlastně vše. Dominiku, můžu si taky vybrat? Vyber si ty, co si ještě neměl. Si vylosuju. Já nevím, co jestli piči, jsem ty vole. živou. Já nechci. Tu jsi měl, to jsi měl už. Jo? No, to jsi měl. Já jsem měl to. Aha, jo, to asi. Ej, Neměl jsi žrádlo, měl. jo? Žrádlo si. Let's take a photo with Robert. Nežerte to lidi. Je to hnus. Si to zasloužíš, svobodníku, za tvoje hříky a za tvoje prohrané války proti Rusákům, za to si to zasloužíš. Já jsem byl dobrý, oni to koznili, já. Malý tam, máš tam šáp. Go! Počkej, já jsem měl skoro všechno. Jo. To by chybí jenom dvě. On ještě... A neděl všechno. Robert, jaký bylo poslední, co jsi neměl, to je všechno. Já už jsem neměl ani vůbec, já jsem neměl jen jedno. Tak pojď Roberte, na X poslední. Ej, Roberte, Měl jsi tohle. Nevím vůbec. co je teď na řadě? Tak mu to dej, ono mu to chutná, tak co? Měl jsi vajíčko. To mě nepleč. Já ho měl. Ty jsi měl, to jsi měl. Já jsem měl popcorn, vole. Počkej, měl jsi krávu. Ne. No, tak je to jedno. Já neměl ani Ty trávu. vole, tady ho měl nejvíc. Chápeš to, já jsem měl ty nejlepší, vole, teď mám to nejhorší. Dané, Jak nejlepší, ty vole, měl jsi skvělý vajíčko. Ale já jsem ho neměl jenom kvůli tomu, že jsem Já, Tak prosím. já jsem měl Tak jo. vlastně i to. Lidi, tak jdeme na to poslední kolo. Ne, nemusíš zavírat oči, prostě si jedno z nich vyber a brakadabra, když si ho oběd. Poslední kolo, jo? Poslední 4 kola. Poslední kolo na tohle. No. I don't give a shit, man. I don't give a shit. I don't give a shit. O, Dominik. Ty pičové. Bad taste. Ano. Nope. Ibo. Prosím, Brane. já mám taky hrušku. Začnu asi od toho, No, co to se byla mi ta nelíbí hota. nejvíc, vole. Tohle. A sleduj, jak to vyjde dobrá přímo. Sleduj, jak to vyjde dobrá přímo. Začalo to Nebo nejhorší. je co? Pozor, pozor, pozor. Tráva. Asi. Co jsi dal? Zradky. Podle danova výrazu soudím, že to je nějaký hnus. No, zvrátky. Teď ty. Nebo vypadá jako, když mu to chutná, ty vole. Němu chutná všechno. I papír, vole. Tak papír je ještě dobrý. Ale, Je kráva, ty vole. Beton, no je to vole. tráva. Já mu skřivím tohle, když si dáš tohle, jak se ti skřiví kupa. Takže kdo je teď na řadě? Ty. No, Pojď, Dominiku, Martinku. my zůstáváme jako poslední. No, Roberte, potom jdeš ty, protože už máš Dominiku, tak naposled si dáme oba dva tady tu Naposled si dáme oba dva tuhle. Tak já si mám dát tuhle, jo, teď. Jo. Já si dám tuhle, já si dám To tuhle. je jedno, ale to ne, aby jsme měli oba dva poslední. Počkat, ale zvrátky už jsem myslím, že měl. Neměl. Dominiku, co je to vůbec toho hnědý?
Hovno. Hovno. Nebo Hovno. Hovno. Já měl už žrádlo. Buď rád, že tam není... Hele, buď rád, že tam není hovno, jo? No to bych tam by bylo, to by ten Kdyby tam bylo hovno, tak to se pobleš, ne? Já už si bral. No, ty jo. Já jsem měl tak. To jsem měl. Trávičku A ještě nezeste, to jste měli, prostě to dejte do huby. tak zhudu do něku. poslední modrý jsem vzal. Hajzle. Já jsem to říct. Ale dostal jsem zubní pastu. Alespoň trošku Jako jednu. já jsem měl všechny, jo, z toho. Kromě těch dvou. Dominikova várka prášku, nezaměňovat jelly beans. Jo, moje várka prášku tu. Ne, počkej, to si dáme spolu naposled. Ne, to jsem ne. To bude double kill. Já čekám, až budeš Fuj, ty pí. Co jsi zdal? Ticho, opice. Teď jsem měl trávu, ale koukal jsem se do toho kýbla. Já jsem si to čuchnul, ty vole. Není tak rozdíl. Ty krávo. Puding nebo žrádlo? Mamka dělala lidi jednou. No já jsem ještě dál jako mazalem máme dělat pomazánku se Ale sebou. pochop, že ten tvůj kamarád bude mít sami Jo, já už vím, co to. Pomazánka z betonu pro Roberta. Dej si tuhle. Kdo jsem měl? Ale já vím, jen si dej prostě, dej si. Já měl všechny. Ale počkej, Roberte, dej si obě dvě, jak tuhle, tak tuhle. Já si prdel, jako co Ne jsem. navzájem, prostě si jednu sežer a dej si rovnou i tu druhou, protože tvýmu kamarádovi, komu to dáš, necháme jenom ty nejhorší. Bude to jako literal. No ten kýbo. Ale to je dobrá příchuť. Měl jsem metku. Jo. It tastes like Dominik. Loli metka je Kolik toho ještě máš? A. poslední. vole. Tady na to. Nemůžu dát i svoje? Ne. Máš poslední, Ne. tak Co ty to dáš? Kýbl. Tak, soplíky, jo? Vajíčko. Ne. Jsem na radě, vole. On je na řadě. Hruška, co? Jo, ano, ty vole, má ty dobrý příchuť, já to tady odseru. Já měl vždycky To víš, Dan je asi hodnej, vole, byl hodnej, tak má dobrý příchutě. Robert byl zlej, vole, tak má zlý příchutě. Krištofe. Jdu se zabít, vole. To je karma, vole. Pojď Dominiku, to máš za ty prohraný levely v geometrii. Ne, on to má dobrá. Já to ještě měl. Rest in peace. Ty pičo. vejce. Pojď, jo. Tak Dominiku, poslední. Kýbl. Bylo to za prohraný levely. Ty krávo. Kýbl už nebyl. Pojď Roberte, jdeš vlít, abych to natočil. Kýbl. Dominiku. Kurva. Napřed máme šlava. Jsem šel na pána, vole. To já nemůžu. Dělat hajzlík. A Dělat hajzlík. já nemůžu Tutti frutti. Já nemůžu Pěkčí nikde, zároveň na týlu. Držte se je, vole. Už tomu začíná dávat pořádný nádech. Ještě čemu tomu dávat pořádný nádech? Roberte, jsi z toho čumáka, vole. Co dá pořádný Můžu nádech? ho podržet Bachrovi, vole, bude to potřebovat. Ty vole, ty pišo. To je pičo. To je double killer, vole. Triple kill spíš. Ne, vlastně triple killer, vole. Kurva, já se netrefil, vole. Fuj, Dominiku, do prdele. Já měl už všechny, veď. Promícháme oči, promícháme. Ty vole. Víš, co jsem měl? Dominiku, já měl všechny už. Já měl máslo i popcorn. Psí žrádlo. A zvrat. To je karma, ty vole. Jaminka, vole. To je vážně karma, ty vole. Já si vylosuju tu dobrou z té nejhorší, ty vole. A padne mi to zrovna do té tří. to Semiro. Ten kýbl vyhoď. Roberte, ještě se musíš rozloučit. Jo. Tak to bylo všechno z dnešního dílu. Mějte se pěkně. A nežerte jelly beans. Proč to kurva žral ty dámy? A bonus nakonec jdeme vyhonit. Vylovit za hláče. Vyhonit hlaváče, to seš kurva. No, tak na to. Svobodníku, zahaj operaci.
Peter Pilsner.